Ahoj, tady Rajneesh, já vás srdečně zdravím a vítám vás u siderického kompasu na měsíc leden. Tak jsem rád, že se opět potkáváme. No a já tady mám už připravené karty jak nahoře, tak dole a budu si je tady chvilinku míchat. No a uvidíme, která karta nám dá to společné téma. O čem to pro nás všechny bude? No a pak samozřejmě při tom vašem výkladu pro to vaše znamení a ta karta tam bude přítomná, bude to ovlivňovat, bude to modifikovat, řekněme to takhle. U někoho možná míň, u někoho možná víc. Já to nebudu nějak manipulovat. Máme tady kartu konzílie, ale máme ji v obrácené podobě se na to podívat. A konzílium je jakýsi výsledek. Vezmeme to od začátku. Když by karta stála v normální poloze, princip nahoře by byl dohled učitele, princip dole vzpomínky na pravěk, spojením by vznikla určitá zvědavost a výsledkem by bylo konzílium. No, ale zdá se, tím, že tu kartu máme v obrácené poloze, že se nepodaří dojít k tomu konzíliu, k něčemu, kde se mám s někým na něčem dohodnout, kde má být něco stanoveno, řečeno, nemusí dojít k tomu setkání odborníků, mi ještě chodí říct. A když si to vezmu od počátku, tak se mi zdá, že v tom lednu to je jako kdyby chybějící element učitele. Chybějící element toho, kdo dohlíží. A ten chybějící element toho, kdo na mě dohlíží, ve mně vyvolává zmatek, nejistotu. Není tam pevnost, není tam vnitřní řád. A chodí mi, že třeba, a to nemusí být ještě spojený s tím, že chodíte do školy nebo do práce, kde máte nějakého supervizora, to může být čistě nějaké vnitřní nastavení, jo, kdy celou dobu tam vedle vás někdo stál. Mohla to být matka, mohl to být otec, mohl to být bratr, mohl to být přítel, který vás nějakým způsobem dobře znal, který vás nějakým způsobem vedl. Neříkám, že vás vodil za ručičku, ale vlastně tam byl jako ten dohlížitel a ten tam najednou není. A vzpomínky na pravěk tady představují energie, které ve mně vyvolávají pocit ohrožení. Já si na něco rozpomínám, někam mě to energeticky vede, někam mě to energeticky táhne a já tam najednou necítím bezpečí. Když jsem měl někoho po boku, někoho, kdo na mě dohlížel, tak to bylo pro mě téměř jako samozřejmé, že jsem v těchto energiích mohl být a najednou tu odpovědnost mám já sám za sebe. Tudíž zvědavost je určitým způsobem limitovaná. Já mohu být zvědavý, ale nemusím teď mít chuť tolik riskovat, jako když vedle mě stál někdo, kdo mě celou dobu jistil. A protože nejsem dostatečně zvědavý, nepodněcuje to ve mně ani chuť tu věc dál rozvíjet. Poradit se o té věci s někým jiným. Vlastně si teď jedu na svém písečku. Takže ta karta konzília v tom obráceném postavení vlastně poukazuje na to, že nemáme dost odvahy sami za sebe a že velmi rádi předáváme odpovědnost někomu jinému. A ten leden najednou z ničeho nic ukazuje, že to byla jakási chiméra, že jsme si celou dobu mysleli, že ten druhý tu odpovědnost za nás převzal. A hle, my jsme najednou nějak mimo mísu.
my najednou zjišťujeme, že ten druhý za nás celou dobu tu odpovědnost nenesl, jenom jsme si to mysleli. A teď narůstá ta hrůza a překvapení z toho, že já jsem v tom sám a že mi nikdo nepomůže. A dohled a konzilium už tu je potom jako takový soudce, spíš než rádce. Najednou jsem vystavený tomu, že půjdu do nějaké konfrontace s něčím, s někým, přičemž jsem si celou dobu myslel, že to se mnou nějak jako proberou. Ale já jsem vlastně stavěný už do pozice, tak jsme si tě pozorovali a tak jsme zjistili, že. Teď to ještě neříká, jak to dopadne. To se nám možná ukáže v těch dalších kartách, které tu budeme rozkládat. Já ty karty nebudu nějak tlačit, buď se k tomuhle tomu tématu vyjádří, anebo ho minou úplně obloukem. A mám jenom takový dojem, že na druhé straně teď sedí někdo. Někdo, kdo celou dobu skutečně spolíhal na to, že mu někdo dává ochranu a řešil na to, protože tam s tím kalkuloval. No a teď se bude muset postavit sám za sebe, převzít si za všechno tu odpovědnost. A ještě mi chodí, možná mu už nikdo nevěří, že neví jak. Bude tu takové zjištění, Ježíši, Ježíši, já už jsem duchovně dospěl, já už mám i duchovní odpovědnost za to všechno. Takže z tohoto pohledu, pro takové ty zaryté materialisty, to bude docela šokující měsíc, jak se to bude vyvíjet. Pro ty, kteří jdou duchovní cestou, to bude takové uvědomění, tak jsem se tady přešlapoval dlouho na tom svém malém písečku a zjišťuju, že budu muset teda nějak jako jinak. Je to takové, takové trošku trapno, jakože ješiši, ješiši, to jsem si myslel, že to mám teda nějak líp. Což je ale zase na druhou stranu lepší, než to mají ty materialisti. No a pak, co ty ostatní, co necítí, že by byli ani tam, ani tam. A možná, že přirozeně si uvědomují a uvědomovali si to celou dobu, protože samozřejmě i nějací odpovědní jsou, že to není, že by byli všichni neodpovědní. A tak tam mohlo být to uvědomění a sakra. A ten učitel mi prostě chybí a já budu muset do toho všeho nějak víc jako šlápnout. Budu muset se víc postavit sám za sebe, budu potřebovat být přeci jenom víc odvážnější. Jo. Možná, že u někoho tomuhle uvědomění už došlo koncem prosince. No a v tom lednu to dosedne na to správné místo. Jo, no tak je to tak, jak jsem si myslel. No je to teda síla, no, ale budu muset jít teď takhle dál. Takže paradoxně ten leden nám nepřináší moc jistoty. Já myslím, že všichni budou v takovém tom novoročním opojení, jakože nový rok, ale vlastně to probuzení tou realitou bude o to, co se mi říct, štědřejší. No. Takže tak. Zvědavost, u ní mi tady ještě chodí jako nebýt příliš zvědavý. Jo, víte, kam zavede zvědavost myš. Třeba koč se do náručí, že jo? Takže pozor, pozor na to, nebýt přes příliš zvědavý, nechtít přes příliš vědět. A také nespoléhat na zvědavost druhých lidí, že druzí se zeptají, druzí budou chtít vědět. Tady cítím takovou energii, jako, že to bude ještě nějak jako ututlat, když se nikdo nezeptá. Že i tam je kalkulace s tím, nebo kalkul, spíš kalkul s tím, že ten druhý se nezeptá. A nebo naopak, že se zeptá. Bude to dost jako o egu, ten leden. Úplně cítím ohrožující energie pro někoho v tom smyslu,
a že se bude třást ten základ, jako všechno kolem první čakry. Ale paradoxně, konzílium je žluté, což je třetí čakra, to je to sebeprosazení, to je ta vůle. No ale tady najednou zjistíme, že to je málo. Že tahle energie toho, té sebejistoty je příliš jako křehká, vlastně falešně vybudovaná v porovnání s tím, jak teď se otřásá ta jako první kořenová čakra, která prověří, nakolik to sebevědomí bylo falešné a nakolik bylo slibné. No, takže... Jo, necháme se překvapit, co říkáte. Pokud byste někdo potřeboval, jsem pro vás k dispozici, lze si objednat RP pohotovost, nebo e-mailovou konzultaci, nebo mě můžete navštívit v Desné v Jizerských horách, kde poskytuju osobní konzultace. Pak jsou tu ještě videovýklady a můžete zvolit nějaký pěkný dálkový proces, nebo roční školu, nebo dálkovou péči, dálkové zasvěcení, cokoliv, co vám přijde, tak se neváhejte na mě obrátit. Tak a teď pojďme na ten výklad. Ještě malé oznámení. V mnoha videích tohoto siderického kompasu jsem zmiňoval, že budu natáčet pořad, který se týká modlitby a manifestace přání. Toto video jsem po dotočení všech siderických kompasů připravil, natočil a je nyní k dispozici a odkaz na něj najdete v popisku tohoto videa. A teď už si užijte svůj výklad. Zorozi, já vás srdečně zdravím a vítám vás u vašeho výkladu na měsíc leden. Já už tady mám připravené všechny karty a vrhnu se do toho. Tak s čím vykročíte do nového roku, respektive s čím vykračujete? S čím vykračujete, co proklamujete a co tou proklamací realizujete, co kopírujete, o co přicházíte, co se zakončuje, komu předáváte odpovědnost za vztah nebo za něco jiného a co o vás druzí zjistí. A ve výsledku, co tady máte dělat s tím vším, abyste do toho nového roku vkročili tak nějak, řekněme, upřímně, čistě, bez nějakého falešného předvádění, domýšlivosti. Všechno chodí k vám, kozorozi, ale uvidíme, jak to modifikují karty. Ještě mi chodí míchat. Tak ještě.
No, když se dívám, s čím vykračujete do nového roku, tak se zdá, že jste toho moc před koncem roku nestihli a teď si to vlastně do toho nového roku přetahujete a chodíme, že to je jako takové roztržené korále, jo, které se sesouvají z niti a vy říkáte bože, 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 protože se vám ty korále sesypávají z té nitě, na kterou jste je pečlivě vlastně navlíkali, ale tím, že jste ji nedodělali, tu řádku, a nesvázali jste to koncem roku, tak se vám to začátkem roku vlastně rozjede a s tím vy vstupujete do toho nového roku, s tím bože, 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 ono se to najednou vyvíjí úplně jinak, než jsem čekal. A je tam takové naštvání na sebe, že jsem prostě tomu energii nevěnoval a že jsem nechtěl a ty věci dotáhnout do konce, že jsem si sliboval, že ty věci budou OK. Když se dívám, co proklamujete, tak je to hodně jako intuice, intuitivní přístup, ale tady to vyloženě říká, že vy dokážete pod tu intuici schovat spoustu procesů, které vlastně pod ní vůbec nespadá. Že si vytváříte takzvaná intuitivní alibi. Ale tak já jsem to necítil a tak já jsem to nevnímal, ale je to jako zpětně, jo. Je tam vidět, že proklamujete jakési své schopnosti a proklamujete své dovednosti, což ještě není špatně, to jako když ty schopnosti člověk má, tak je to v naprostém pořádku. Ale tadyhle je cítit nějaká nečistota v tom proklamování a jde o to si vyjasnit, jako co mě vlastně vede k tomu, že to dělám. Jo, vedou mě k tomu finanční zisky, jak tady ukazuje to očičko zlatý. Vedou mě k tomu nějaké duchovní výšiny, jakože touha pomáhat a podobně. Vede mě k tomu, nebo splnomocněje mě k tomu nějaké vzdělání. Vede mě k tomu touha být odlišný. Co mě k tomu vlastně vede? Takže ta proklamace je jako proklamace svých schopností, ale chodíme, že to je za účelem nějakého divadla. Já chci někomu dokázat, že ty schopnosti mám. Takže naopak by tady stálo za to vlastně dát ten jazyk za zuby. Vůbec o tom nemluvit. Protože když se dívám, co tím realizujete, tou proklamací, tak je to jakási touha po, nebo touha, jsou to jakési finanční zisky, ale zase jo, chodí mi úplně tady ta koruna toho krále mincí. Mám to až přes příliš vlastně prokalkulované. Jo, realizuju tím jako kalkul. A ten kalkul lidé cítí. Jo. A otázka je, jestli ti lidé budou ochotní dát peníze tam, kde je cítit nejdřív kalkul a až potom jako ta práce, anebo naopak. O tom bych vám mohl navyprávět, jo? Jak si lidi myslí, jak jsem za vodou a jak se živím tou prací, kterou dělám. Tady jde o vyjasnění si nějakých vnitřních motivací toho, proč to dělám, proto to tady říkám, ne proto, abych někomu něco zakazoval, nebo abych tady někoho srážel, to jako vůbec. Když se podíváme na to, co kopírujete, tak tady kopírujete nějaký zákon, nějaký pořádek a úplně mi chodí, že to, co tam kopírujete, je studené a je chladné, takže vy vidíte nějaký pravidla někde. Trošku mi to připomíná, jdu do e-shopu a skopíruju tam nějaký pravidla a dám si je k sobě, ale vlastně vůbec nesedí. Jo, takže já kopíruju něco, co nesedí a snažím se to aplikovat na sebe, namísto toho, abych si sformuloval já sám za sebe. Jako co je moje, co je moje pravidlo. To, o co přicházíte, je určitá pravdivost, protože se tady ukazuje na takový lživý opar, který se tady vytváří kolem vaší reality. A je to právě to, co jsem nestihnul. Je tu ta proklamace, je tady ten kalkul, je to něco, co kopíruju. A vlastně vytváří to oblak jakési lži. To, co se zakončuje, je jako období strádání
ale mě vám tady chodí pod tím panem Rohlíčkem jako anděl. Úplně ho vidím jako teď jako Billie Eilish v jejím videoklipu, jak tahne za sebou černá křídla, kde vlastně ona zpívá hodný holky jdou kam, už si nepamatuju. Možná, že tu někdo písničku si to vybavuje. Já bych se asi musel podívat, kam ona to zpívá, že ty hodný holky jdou. Tak počkejte chvilinku. Možná to je nějakým způsobem důležitý. Billie Eilish. Tady pak to je vlastně klípek. All the good girls go to hell. Všechny hodný holky jdou do pekla. Trošku mi to připomíná tenhle ten obrázek. Jo. Ale přitom je to, co se zakončuje. Jo. Zakončuje se tenhle ten pocit, že všechny hodný holky jdou do pekla. Máte možnost z toho vlastně jako nějak vystoupit. Komu předáváte odpovědnost za vztah? Mně přijde, že jako nikomu, ale taky, nebo spíš takhle nebesům. Jako nebesům, protože vlastně vy vidíte, jak se daří ostatním, jak se daří jiným, jo, ve vztahu nebo v usilování o vztah, a vy si připadáte jako ten poslední pták, který prostě jako nemá ani snad na to, aby vzlítnul. Jo. A říkáte si, no tak mi jako nikdo nedal ty křídla, a pak jako si neuvědomujete, že máte nohy, jo, že můžete odejít třeba taky. Jo, že to je vlastně jako, že předávám odpovědnost tím způsobem, že něco druhým závidím, ale vlastně mám úplně jiný potenciál, jak se svou situací popasovat. To, co o vás druzí zjistí, je, že máte citlivý vhled. A to je to, co říkám, jo, že není potřeba určité věci proklamovat. Prostě některé věci jsou jasné, očividné. A to, co teda máte dělat, je prostě a jednoduše počkat na nějakou zprávu a pak pracovat. Jako pracujte, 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 oddejte se práci. Když se tady na vás ještě naladím, tak z tohle balíčku pro vás vytáhnu kartu takové jako duchovní zbraně. Duchovní zbraně, kterou porazíte nějakou svou laxnost nebo energie kolem vás, které vás něčí, sužují. Já cítím, že potřebujete něco jako takové žezlo, ale podíváme se, jaká medicína to teda je. Co to teda je? Zasvěcení. No, takže vy tady máte projít zasvěcením, a pokud zasvěcení máte, máte se s ním znovu zkontaktovat a potřebujete nějaký speciální symbol, což mi chodí, že vlastně teď v posledním čtvrtečním dopise měsíce prosince jsem rozesílal, jo, jakože potřebu pracovat se svým osobním symbolem, takže tady to bude hodně jako pro, možná bych měl připravit nějaký video na to téma. Asi udělám. Možná se vám pak bude hodit. No, tak. Zasvěcení. A ze zlatého kartopádu jenom takové doťuknutí. Roztáhni perutě, ukaž svou krásu, nechej zářit své charisma, žij své kouzlo, jednou objedeš svět, teď to však není. Já myslím, že jo, že ty perutě, to by to chtělo roztáhnout, vlastně ten videoklip začíná tím, že ona má jakási černá křídla, se kterými se řítí jako do toho pekla, ale vlastně neroztáhne a pak jí křídla chytnou a uhoří. Takže vlastně roztáhni perutě, ukaž svou krásu, nechej zářit své charisma, žijte své kouzlo, jednou objedete svět, teď to však není, teď nejsou nějaké vhodné podmínky. Prostě tak. A já se budu těšit příště. Pa, pa.